Takže vás zdravím u pozitivních zprávách. Jdeme na to, přátelé, na štědrou vánoční nadílku. Nemusíte čekat do zimy, stačí najít ten správný strom. Jak si udělat Vánoce už v létě, společnost Tajko, který v Praze pořádá vánoční trhy. Máme další zprávu. Český lékař vrátil zrak osleplé dívce. Unikátní zákrok provedl jako první na světě. Zajímavý, velice zajímavý. To mě docela zajímá, lidi. Austrálie jde vstříc v případě i místní. Nová chráněná území budou 9x větší než Česko. Máme další tady zprávu. Kuchařka dobrých skutků. Kniha Laskavci přináší recept na štěstí a smysluplný život, což se absolutně hodí. Přátelé, já si myslím, že z tohohle toho je to všechno, z těchto těch pozitiv, a budu se těšit na další pozitivní zprávy. Těšte se, zatím ahoj.